Tak jo, já myslím, že už můžeme začít. Abychom vás nezdržovali, máme to docela nabitý, musíme to stihnout za hodinu 20 minut aktuálně, protože pak nás tenhle všechny vyhodí a můžeme se tak přesunout do hospody a nebo tady na naši ještě pobočku. Jako se hnedka vedle, ale já bych rád stihl za těch hodinu 20 projít tady to, co mám nachystáno. Tak, jak jsem říkal, tohle prezentace měla být taková úvodní, seznamovací, nepůjdeme moc do detailů, ukážeme si, jak prostě sázet rychle a jednoduše v techu a proč byste měli sázet v techu. Takže snad vás přesvědčím, ti, co už nejsou přesvědčení, aby to je dobrý. A zároveň bychom vás chtěli nalákat na to, abyste mohli sečku, diplomku, bakalářku psát v techu. Tak, tady je nějaká osnova prezentace, kde si projdeme nějakým úvodem, co je to tech, protože kdy vznikl, jaký tam bylo zákoutí nebo podhoubí toho vzniku. Pak jak na to, jak si ho nainstalovat a jak si jej zprovoznit, jak na Windowsu, tak na Linuxu. Potom si projdeme nějaké výhody, ty výhody berte jako poslovo výhody berte s nasázkou, ale je tam prostě ukázané, jak se spousta věcí v techu dělá a že to je velmi jednoduše. Pak tam mám zase slovo slabiny, což taky by někteří tady umlátili o hlavu, že Honzo? Ale myslím si, že jsou tam nějaké zase stínější místa nebo problémější místa. Nazval jsem to slabiny, ale nemusím to tak považovat. Vidíte, prezentace LaTeXu právě vidíte, takže to máme jeden bod splněný, až jsme prakticky nezačali. A kam dál, budu mít pár zajímavých odkazů, si myslím. Tak, co je to LaTeX? LaTeX je platforma pro sázení dokumentů. Vznikl na popud jednoho ze známých informatiků Donalda Ermina Knata. Ne, Knuta. Knut, já jsem řekl Knuta. A on měl problém s tím, že mu tiskaři špatně sázeli skriptař. On měl matematické vzorce a takové věci. A jelikož není žádný troškář, tak se rozhodl, že si navrhne svůj vlastní jazyk pro sázení takovýchto dokumentů. A tím začal, tím vznikl tech samotný. My ale tady všude zmíníme tech, což je až jakoby nějaká další vývojová fáze, kdy vzal další člověk tady ten balíček tech a přibalil k němu nějaký soubor maker a podpůrných funkcí pro lepší sázení, tak aby to s tím dokázali pracovat i obyčejné lidi, jako jsme my. Jo, protože sázení samotném techu je velmi náročné a nikdo je vlastně už dneska nepoužívá. Tak, jak už jsem říkal, hlavní důvod, proč vznikl tech, bylo pro sázení vzorců, matematiky a těchto věcí, ale výhoda toho, nebo to není jiná jako věc, co na něm je dobrý, jo. On zvládá právě sázet prakticky všechno dokonale. Kdy se to vyplatí použít? Já si myslím, že jako tech se nevyplatí použít na dopis pro babičku, i když někteří byli ochotní dělat i dopis pro babičku. Některé babičky by to co dělají. A některé babičky to možná ocení. Ale budu mít zajímavou křivku dneska na následovným slajdu, takže můžete si porovnat. Ale pokud to má prostě víc, třeba jak 20 stránek, má to nějakou strukturu, má to mít obrázky, obsah, úvod, závěr, tabulku literatury, tabulku seznam tabulek a takovýchto věcí, tak ten moment už jako si myslím, že se teď začíná vyplácet a to má cenu používat. Tak a proč se ještě vyplatí používat? Protože ji vytvářeli odborníci na typografii a vlastně ty fonty defaultní v techu už vypadají sami o sobě dobře. Jo? A nejenom fonty, ale vlastně spolu v techu vysází to, tak vypadá dobře a působí to takovým jakoby honosnějším původem, si myslím. Když to porovnáte s Wordem a zapnete jej a použijete ty jejich styly, které jsou tam defaultně přednastavené, tak jako je to nesrovnatelné. Já jsem to dneska zkusil schválně, můžu vám ukázat, jak dopadl můj pokus a asi se z toho zděsíte. Jo? Neříkám, že ve Wordu to nejde, ale spousta věcí, pokud si s tím někdo vyhraje, tak se jako může dostat velmi blízko k techu a asi hned. Nebo jinak teda do techových fondů třeba dostat i do fondů. Nebudu to zabývat. A další věc, bez problémů a přenositelnost. Word mýval a pořád podle mě mývá problémy, když otevřete starý Word, nový Wordu, nové verzi Wordu a zase obráceně, to už nejde vlastně vůbec, jo, když vezmete docíx a chcete toho otevřit v 2003 kopisu, tak se s tím neporadíte.
Open Office dělá věci taky dost trošku jinak, takže ten formát není stabilní. Jo. V techu, když použijete stejný způsob překladu, to znamená, že zavoláte stejné příkazy pro překlad, tak se dostanete vždy ke stejnému výsledku. Zdůrazňuji, že je potřeba použít stejný způsob překladu, protože i v techu jsou různé anomálie, na které jsme včera dneska přišli zrovna, ale když to použijete stejně, tak by s tím neměl být problém, že tam zajištěná ta 100% přenositelnost. Tak, tady je taková jako zajímavá právě křivka, kdy se jako vyplatí používat tech, anebo proč používat tech. Jo? Doufám, že to dobře vidět. Na začátku jsou tam dvě křivky. Jedna křivka popisuje používání MS Wordu a druhá křivka popisuje používání LaTeXu. S tím, že čím vám roste komplexita a velikost dokumentu, tím víc jako méně dobré používat třeba Word, když se ho mohlo vypinit. Taky se dá ten jako interpretovat jinak, že jako, jakmile se dostanete nějaké komplexity, tak už nemá cenu používat žádný nalazící systém. Tak to je taková zkušenost. No, ale Word by se asi v určitým případě nebo určité době dostanete k tomu, že už to jako přeroste ty možnosti Wordu a bude opravdu jednodušší a rychlejší sáhnout překlad. Tak, tady zmiňuji to, jakým způsobem si vlastně nainstalovat a rozchodit tech, případně jaké nástroje k tomu použít. Jo, ještě takový připomínka, nemusíte když zapisovat, přednáška už momentálně by mohla být na webu, ale odkazy dodáme a i exemply, které budeme dneska dělat, tak by měly být na webu po přednášce možná zveřejněny. Nebudou zveřejněny, ale vidíme si ještě dneska po přednášce, když vyrazíme na to. Nejlepší asi balíček pro tech nebo pro Litech, jak si ho nainstalovat, je TechLite. Ten obnáší vlastně všechno, co si můžete pod techem představit. Ten největší balíček má asi 2,5 giga, takže není to úplně malý sousto pro počítač. A jenom bez předinstalací to má 2,5 giga, myslím, po instalaci jsme někde například použili, že? Ale nehrozí vám, že se vám, že vám bude chybět nějaký modul, což je... Což může být problém, že v momentě, kdy vy budete chtět použít něco specifického a jakože v Litechu se spousta modulů připojuje postupně a vy narazíte na to, že ouha, já tenhle modul tam nemám, tak a jste někde jako mimo internet nebo na pomalý internetu, nebo i když jste měli rychle internet, potřebujete rychle tvořit, tak narazíte na to, že prostě nemůžete, protože nemáte nějaký balíček. Takže doporučuji ten TechLite v té největší variantě. A TechLite jako takový je multiplatformní, takže běží na Windows, Linuxu, Macu, můžete si vybrat, ale není s tím problém. Druhá varianta je MiTech, který je upravený pro Windows, měl by fungovat taky velmi dobře, má i balíčky, které jsou menší, má nějaký normální, takže pokud byste zase chtěli ušetřit místo, můžete zkusit MiTech pro Windows. A to je jedna věc, vy potřebujete ten balíček s tím překladačem, knihovnama, balíčkama a tak dál, což je ten TechLite, případně MiTeXt. No a pak je dobré to v něčem editovat. Můžete použít poznámkový blok, i takový masterpiece na DOM nebo Vim, u Linuxáku, ale já bych doporučil nějaký rozumnější editor. Za mě, podle mě ten nejlepší je TechMaker. Pokud se fandové úplně příkladové řádky, tak TechMaker je podle mě jedna z těch nejlepších variant. Umožňuje vám hnedka promítat to, jakmile přeložíte dokument, okamžitě na té stránce máte výsledný dokument. Jo. Uvidíte to následovně, já budu v TechMakeru pracovat, takže tam to bude nějaké vidět. A pak si můžete vybrat se další sady nástrojů, ať už Atoms, který je trošku třeba daný Sublime, případně PSD, nebo pro Windows, ty jsou taky docela kvalitní. Tak. Všechny tady ty odkazy jsou klikatelné, takže až se dostanete k prezentaci, tak si můžete začít prokliknout a opravdu. Dostanete se, pojďte to verifikovat, takže to je v pořádku. Mohla by bylo? Tak. Tady máme, my jsme se okénko, já k tomu pustím Vojtu. Jo, to je moje část, protože je to samozřejmě ta nejjednodušší věc, která jdu dělat, je to jediný příkaz. Pro přeložení.
instalaci. A já jsem v instalaci. A ne. Tohle ten příkaz TechLife je totiž o balíčkovacích repozitářích z těch distribucí s tím, že tam akorát musíte přeinstalovat češtinu a k tomu ten TechMaker. A pro naše spolupčané, kteří se mají přátelé na Fedoře, to taky TechLife a TechMaker. Žijeluce. A potom vlastně můžete používat ten TechMaker, nebo v příkazové řádce se ten příkaz jmenuje PDF LaTeX. PDF, protože LaTeX zvládá překládat ten zdrojový soubor do více do formátů a pravděpodobně chcete to PDF-ko. Tak a já bych to asi přešel trošku interaktivně, v té prezentaci je popsané vlastně všechno, co teď budu procházet, ale já bych chtěl asi, abyste viděli, co se tvoří, a když bude čas, tak se k tomu můžeme vrátit. A já budu postupně používat jednotlivé příkazy a budu ukazovat, co to dělá. Tady je má nejmenší kostra k tomu, abyste mohli vytvořit takový dokument, je tam nějaký dokument pás, nadefinovaný, aby věděl, v jakém formátu se má tisknout, kde to má být PDF, o rozměrech A4, font 12 pt. A tady je začátek dokumentu, konec dokumentu a obsahy. Jo? Před ten začátek se dá vytvářet různý package, takže tady máme package pro češtinu, use package UTF-8. Pozor, to je také problematická věc ještě, musíte si nedělat bacha, aby váš zdrojový dokument byl v rozumném formátu a nejrozumější formát je UTF-8. Jde o to, že všechny znaky se kodují nějakým způsobem. UTF-8 je dneska nejlepší varianta, že v tom jsou všechny znaky celého světa, klasické evropských jazyků až po čínštinu, takže tam nemůžete nastavit problém s nějakým znakem. Jo, ale je potřeba si to zapnout nebo nastavit do dokumentu, když ho vytváříte. Jo, to právě problém, třeba když použijete opět klasický notebook do Windows, že asi si tam tenhle formát nastavíte, proto doporučuji nějaké pokročilejší editory, ať už ten notebook++, případně TechMaker, který to dělají za vás automaticky, ale už musím TechMaker. Tak, já vám ukážu, jak tenhle dokument teďka přeložit a vytvořit. Tak, já tady mám nějaký prezentační dokument nebo ukázkovej. Dobře, asi neuvidíte font, to jsme ještě pořešili, tak se musíme zvětšit font. Tak jasně, byl pořád dostatečně velký, co? Je to vidět i zezadu? Jo, všichni bez problémů? Pokud ne, tak můžeme to ještě zkusit zvětšit, anebo jít nějakou jinou cestou. Tady je teďka aktuálně nachystaná ta základní kostra dokumentu, která vypadá tak, že je tam ten dokument class, tak jak jsme ukazovali. Následně je tam include package pro češtinu, hlavně proto, aby se vám přejmenoval obsah, reference, tabulky na české názvy, aby tam nebylo tables anglicky a tak dál. A pak je tam použít ten package UTF-8, aby věděl, že ten daný soubor je formátován v UTF-8. Pokud by to tam tohle nebylo, tak jako z rychlosti, tak
Teďka vidíte tady PDF, v kterým je vytisknutý Hello World, pak je tam A na druhou plus B na druhou a je tam Ahoj světe. Když tam nemám to UTF-8, tak se mě odstraní háčky nad, no, odstranil se mě celé písmo dokonce u toho Ahoj světe. Jo, tak je mi, no. Takže když vám budou chybět háčky, máte problém s kódováním. Jo. Hned tady zároveň vidíte jakoby zobrazování grafiky, zobrazování vzorců, nebo skládání vzorců. Tohle je takzvaný vzorec vložený v textu. To vidíte i, že mi tady sedí přesně v textu, ačkoliv mám tady odentrované řádky. To si hnedka popíšu proč, ale vy můžete jednoduše vkládat matematiku do jakéhokoliv textu. A pak tam jsou nějaké konvence, že prostě mocnina je ve stylu střížky a další věci si pak ukážeme na složitějších příkladech. Jedna věc, vidíte, že já tady mám sice tři řádky toho textu, ale ve skutečnosti mám na jednom řádku všechen text. Tech neřeší řádky, on řeší jenom odstavce. A když chcete ten text jakoby odsázet od sebe, tak musíte vložit jeden prázdný řádek, aby on vytvořil nový odstavec. Jo, teď by měl se tvářit jako tři odstavce samostatně. A pokud byste teda někdy natvrdo chtěli ho donutit, aby vám zalomil řádek a nevytvářel odstavec, tak jsou tam dvě lomítka. A udělá to samé, ale to není správné použití techu. Jo. Teďka dokonce vidíte, možná by to chtělo nějaký pěknější text, tak se tady vezmeme nějaký lorem ipsum. Já zde vložím lorem ipsum. Jo, vidíte, že on mě vždycky první větu na v novém odstavci odsazuje automaticky. Nemusel jsem nic nastavovat, všechno tohle, co tam je už nachystaný. A když jsem si tady natvrdo vrazil to odsazení, tak mě už to neodsadil, jo. Můžou tam nastávat nějaké komplikace, neměl byste to používat, jo. Ten text za vás řeší tohle formátování, jo. Jenom v případu nouze. Tak. Takže, potom, co jsme si vložili nějaký úvodní text. Vlastně všechno je to hodně podobné psaní obojí strany v HTML a v používání stylu. To jsme se tady nahoře vložili styl z lejtyku, kterému se říká článek. A ten nám vlastně říká, jak ta stránka bude celá vypadat. Říká nám, že když uděláme odstavec, tak bude odsazený na začátku, že ta stránka má nějakou šířku. Má nějakou šířku, má nějaký formátování, že má zrovnání dole, že má číslování. Všechno to říká ten styl z toho lejteku. Ano? Takže to bude odsazený, tak říká ta čeština. Čeština si upraví styl odstavce. Jo, dokonce. V tomhle případě to tím pádem říká ta čeština, že si upraví ten styl toho stovce. Ten artikel taky, ale americký je, myslím, smezi, že? Jo, dobře. Dává to smysl. S tím, že si můžete tam zvolit nějaký jiný styl, je tam hromada stylů pro různý typy textů. A pokud jste fakt jako hardcore, tak si uděláte styl, který odpovídá tomu, co je předepsané na vaší univerzitě. A budete používat to. Jinak tady s tím vším se dá pracovat, můžete si nastavit, i když použijete styl article, můžete říct, že má mít užší okraje, že má být větší odsazení nad prvním řádku a tak dál, pomocí nějaké definice nebo redefinice komandů, které tam jsou. Ale to si asi ukázat nebudem, to už by bylo na další povídání. Já bych teďka rovnou přešel něčemu, jako je úvodní stránka, protože v momentě, kdy mám nějaký dokument, tak chci mít něco jako úvodní stránku. V techu je to taky podle mě docela jednoduchý, prostě si tady jenom vytvořím takovou menší šablonu, která mi říká, kde má být pozicován text a tak dál. Zrovna ty úvodní stránky jsou taky specifické, že si s nimi musíte chvilku hrát, pozicovat je a tak dál. Tady je třeba zvolený zlatý řez, tak aby byl ten text co nejpřímější pro čtenáře, ale na tohle najdete spoustu ukázkových příkladů a tak dále. S tím, že my bychom vám pak časem chtěli dodat i takovou šablonu pro sočky, kde by tohle což bylo pořešené, abyste doplnili vyznačené úseky. Jo, ale takhle jsem si přidal úvodní stránku. Když to teďka vyhodím, jo, tak se mi takhle vytiskla pěkně vyřešený všechno formátování, nemusím nic řešit, nemusím se nad ničem pozastavovat. Jo. Myslím si, že to vypadá pěkně. Jinak můžete si všimnout tady slova lejtech, on má speciální příkaz,
pro to, aby se sám jako aby se vytiskal nebo vysázel, a má speciální formátování. Si vyhráli s tímhle s tím. Tak. V momentě, kdy máme úvodní stránku a máme nějaký text, tak bychom si možná chtěli začít členit do nějakých sekcí. Takže já tady mám chystané sekce. Sekce se vkládají velmi jednoduše zase. Mám příkazy section, subsection a subsection. A tím se mě vytvoří od sekce do tří úrovní. Text sám o sobě myslím neumí víc, nebo defaultně tam není možnost použít subsection, ale má to svůj důvod, protože oni nebyli úplně hloupí a většinou se nedoporučuje tvořit nadpisy jakoby do víc než tří úrovní. Jo. Tak jakmile narazíte na to, že chcete udělat pod nadpis čtvrté úrovně, nebo jakoby navigaci čtvrté úrovně, tak byste měli zapřemýšlet nad tím, jestli máte dobře zvolenou koncepci vašeho dokumentu a jestli nějakým způsobem neupravit. Jo. Vidíte, že ten text vás k něčemu takovému vede a říká vám, zapřemýšlej nad tím, jestli tam je teda, jestli to je všechno v pořádku, nebo jestli jste to neměl udělat jinak. Jo. Takže z tohle pohledu tam tohle není chyba techu, ale je to nějaké pravidlo, které se doporučuje. No, ve Wordu byste tohle nějakým způsobem nastylovali také, ale defaultně to tam přednastavené není. Zkoušel jsem to dneska, takže byste to tam chvilku hledali asi a nastavovali. No, ale co ještě nejpěknější, když mám teďka udělané tady to členění na sekce, subsekce a subsubsekce, tak si jednoduše můžu vytisknout. Jednoduše si můžu vytisknout obsah. Vezmu jeden příkaz, zase nemusím nic víc dělat. Řeknu, že ho chci mít na nové stránce, tak si tady dám new page. Tímhle si jako jednoduše rozděluji obsah nebo jednotlivé stránky. A vysázím obsah. Ale to divně, je prázdné. Tech má takovou specifikum, že některé věci se musí překládat víckrát. To znamená, že on si poprvé všechno zaindexuje a po druhé až vypíše nebo vysází to, co jste tam přidali. Jo, takže proto je potřeba některé věci přidávat, překládat víckrát a třeba v TechMakeru se dá nastavit, aby automaticky volal se LaTeX dvakrát po sobě, případně aby pak pracoval s BibTeXem a se sázením literatury. Ale na Linuxu třeba existuje nástroj Rubber, který automaticky určí, jestli má se přeložit ten soubor dvakrát nebo ne, ušetřím vám čas trošku. Jo, kdybyste ty předvolby hledali, je to tady nastavení TechMakeru, kde si můžete vybrat, jaký typ překladu chcete volit. Jo. Jestli se tady má volat dvakrát, tady třeba se volá dvakrát PDF LaTeX, volá se předtím BibTeX, pak se zobrazuje PDF. Já mám tu nejzákladnější verzi, abyste viděli, co to třeba dělá, když to je špatně nastavený, nebo když opravdu musíte překládat dvakrát. Jo. Takže už máme obsah nějaký, už máme naše kapitoly a taky spoustu lorem ipsum textu, což je super určitě, ale chtěli bychom si přidat něco dál. Takže se vrhneme třeba do obrázku. A tady mám nachystaný obrázek na vložení. Ten se dělá zase takovým stylem, že mám nějaké prostředí feature nadefinovaný a do něho přes include graphics vkládám ten obrázek. Možná roztáhnu, aby to bylo vidět. V techu většina věcí funguje podobně, jak vidíte teď na tom obrázku. Je vždycky begin, pak je nějaký typ, ať už je to třeba tabulka, co tam dál máme. Ty subsects,
Vycentrovaný blok. Jo, centrování bloku. Zvýrazňování syntaxe. Zvýrazňování syntaxe, nebo když chcete dva sloupce, tak dáte kolum, multikolum a tyhle věci se řeší podobným způsobem většinou. Tady to T znamená jakoby parametr nějaký, který my můžeme říct, že teďka, že tady ten obrázek chceme vysázet vždycky nahoru. A on se snaží tady tu preferenci provést. To je právě takový to zákoutí toho techu, že, nebo taková ta, z mého pohledu ta slabina, že si nemůžeme říct, kde přesně obrázek chceme, ale on ho vysází tam, kam mu připadá je nejvhodnější, nebo tam, kam mu to sedí. Vy ho můžete snažit jako se pošťouknout a říct, prosím tě, vlož mi ho semka. A on se zamyslí, řekne, ne, to se mi nelíbí, nesplňuje to tyhle ty pravidla, já ho posunu kousek níž. Jde o to, aby prostě nerozděloval třeba odstavce uprostřed, aby nepřeskakoval, aby ten obrázek nebyl na půlce stránky a půlka stránky prázdná a takovéhle věci, on se snaží jako dodržet. A občas se s tím člověk musí poprat a pohrát se s tím, protože ne vždycky to funguje úplně přesně, jak byste si představovali. Takže tím téčkem se říká, že to, ať to vysází ten obrázek nahoru, dá se tam třeba dát i H, malé nebo velké, čím říkám jako hír, tady to chci, on jako na to klade větší důraz, ale pořád to funguje tak, jak jsem říkal, jakože se zamyslí, jestli opravdu to fakt tam má dát a dost často vám řekne, že ne. Takže s tím je potřeba počítat. Pak je tady jenom nadefinovaný to include graphics, aby se přizpůsobil velikosti šířky stránky. Jo? Wide, text wide. Jo? Takže si vezme ty okraje, které jsou tam nadefinované a dostane ten obrázek na celou stránku. Potom je tam nějaký caption, což je popisek obrázku a vidí, kde můžete hned velmi jednoduše zase tvořit si ty popisky obrázku. Jo? Vím, že ve Wordu jsem s tím nedávno bojoval jako docela dlouho. Tak. A teď nám tady nastal jeden problém. Takhle vypadá, když vám teď vyhodí error message. Jo? Spousta červeného textu a většinou vám bude jako chvilku trvat najít proč. Jo? Dost často je potřeba si zkontrolovat hra na ty závorky, složený závorky a takovéhle věci, jestli tam je všeho dost, nebo něčeho tam není málo například, nebo něco nepřebývá. A ono se to z toho výpisu docela blbě poznává. Jo? Takže bohužel je potřeba být obezřetný a opravdu si zkontrolovat ten kód. Ale tady nám to docela říká pěkně undefined control sequence include graphics. On to include graphics nezná. Je to z toho důvodu, že nám chybí balíček graphics, který musíme nahoře includenout nebo použít ten balíček. Takže já se semka nahoru přidám use package a doufám, že vím, jak se to píše. Takže takhle si přidám ten balíček a doufám, že teďka nebudeme nadávat. Super, žádný error message. Obrázek máme. Jo? Vysázal jsem mi ten obrázek, dal mi ho na vršek stránky, je uprostřed stránky, tak úplně se zase mnou nenechal ovlivnit, ale to se všechno dá poladit nějakým způsobem, zase si můžete najít komandy na to, jak ho napozicovat lépe. A tady dole mám vypsaný ten můj popisek, jo, kdy se vyplatí používat Litech. Takže tady tímhle způsobem se dá sázet obrázky. Tak, pak se na ně dá zase samozřejmě odkazovat a zase pěkná věc, potřebuju si na konci mé sočky vypsat seznam obrázků, tak úplně stejně, jak jsem sázal obsah, vezmu si tady jeden příkaz, hodím ho na konec mé práce, před ten dokument, na novou stránku, proběhne překlad, a dokonce tady už okamžitě máme ten seznam obrázku. Teď se si můžete zase všimnout, že občas si ten tech dělá, co chce, aspoň s těma obrázkama, a je potřeba s tím počítat, že on sice ten obrázek vysázal, ale ignoruje mě tu new page. Jo? Protože
s těma obrázkami je to komplikovanější. A když tam přidám dvě nové stránky, tak doufám, že už bude rozumnější. Nebude. Dobře. Tak tohle je zajímavé. A možná chvíli nějakou představit. On vidí ten seznam obrázku jako, že je prázdnej, takže ho nepovažuje za obsah. On se těží vydat jako kdyby později. No ale se ho tam potřebuje to new page dvakrát, kvůli tomu osazování těch obrázků. Takže když jsem tady dal new page dvakrát, tak se umoudřil a obrázek mi nechal na jedné stránce a můj seznam obrázku vysázal tam, kam jsem mu opravdu chtěl. Takže i některé takovéhle věci je potřeba si chvilku pohrát a donutit ho k tomu, co vlastně potřebujete. Jo? Říkám, ty obrázky jsou problematičtější. Měl jsem možná nechat nakonec. Ale jste se nalekli. Tak, ale co zase pěkné, přidání poznámky pod čarou, velmi jednoduše. Vložím. Na svou novou stránku, kterou jsem si tady přidal. Tak, mám tady text, u kterého bude index. Mám na něm index 1 a dole se mi pod čarou vytváří ten daný index. Jo. Zase je to v tom textu dobře vidět, v tom zdrojovým. Když se podíváte, jo, mám tady ten footnote pro tvorbu poznámek pod čarou a obsah té poznámky. Jo. Automaticky se to pak přidává ten index k tomu poslednímu slovu nebo k tomu textu, který jsem uvedl před to footnote. Tak. Jo, kdyby byl jakýkoliv dotaz, tak se klidně v průběhu ptejte. Čili za tu závorku, která končí v footnote, můžu psát další. Ano, tady můžu pokračovat textu, kterého index bude index. A tady. Jo. Jo, takže je to tady ta jednička a dál už pokračuju a píšu text. Jo. Možná to pro někoho může působit trošku nepřehledně, že mám tu footnote namíchanou přímo v tom textu, ale já si myslím, že to není. Jo. Jo. Já si říkám, proč tady mám tady tu dlouhou čáru a já totiž nemám komentář. Jinak procenta jsou komentáře, takže v techovém kódu si můžete bez problému komentovat. A jak vidíte, já tady mám různý poznámky uvedený. Je to právě zase výhoda toho, že je to něco ve stylu zdrojového kódu nebo HTML stránky, kde prostě ten tech zahodí všechno, co je za procentem a úplně to ignoruje, vy se můžete napsat cokoliv a zase, jakmile tam je klasický text bez procenta, tak ho začne překládat a zpracovávat. Jo, to znamená, že ve vašem dokumentu může být přidaných spoustu informačních poznámek pro vás, jako autora, případně pro vašeho konzultanta nebo lidí, s kterými spolupracujete na tom textu. A bez problému to nebude vidět v tom dokumentu, když jste. Jsou tam i více řádkové poznámky? No, já si myslím, že více řádkový komentář tam nedostane, že musíš rozkopírovat na víc řádků procent. Jo, dá se použít nějaké makro, přes který byste to nedefinovali. Jako lej takový na kompletní programovací jazyk, takže takový se tam budou dělat. Ahoj.
Jako dá se v techu dělat prakticky cokoliv, takže když si nadefinujete makro, nebo se podíváte po nějaký makro na více řádných komentáře, určitě něco taky bude existovat. Jen bacha, abyste se nespali. Jo. Jinak, teďka si nejsem jistý, jestli ten TechMaker to zvládá. On umí to, že když vyberu část kódu, tak bych ho měl možnost dát tady jako komentář, jestli se nepletu. Teď se uvidí, jestli máme tenhle rozumný. Tady je, opatří poznámku. To bude jeden řádek. Dobře. Tak jo. Prostě mě to měl zvládnout. Tady dám opatří poznámku, co trl té, tak mě automaticky přidá tu poznámku na víc řádku. Jo. A co trl u jako uncomment, tak zase odebere. No, takže pokud chcete více řádkový komentáře, ty chytřejší textové editory to udělají za vás tím, že prostě označíte text a zakomentujete si tu danou podmnožinu textu. Tak, máme obrázek, máme text, máme teda poznámku pod čarou a mohli bychom přejít na něco dalšího. Já tady mám ještě třeba seznam tabulek. A já se tam možná rovnou přidám. Přidám ho k tomu seznamu obrázku. Nechám ho, ať je na jedné stránce. Si se Techem nemusíme dohadovat. Jo. Takže já už tady mám chystaný seznam tabulek. Vidíte, že je prázdný. Jakmile si přidáme tabulky, tak by nám měly začít se objevovat jednotlivý popisky u tabulek. Zase je ale na vás, jestli si ten popisek uvedete a zobrazíte v tom seznamu, anebo ne. Tak a teď bych asi přešel už rovnou na matematiku, protože Tech vznikl tou matematikou, nebo pro tu matematiku a je na to dobře optimalizovaný a nachystán. Takže tady už jsme jednou měli něco jako vzorec vložený v textu, to už bylo u toho Ahoj světe. Takže já si takhle můžu kamkoliv do textu pomocí toho dolaru vložit matematické vzorce. Jo. A tenhle je velmi jednoduchý, takže tam asi není moc co studovat na té syntaxi. Je tam prostě ta střížka na vypsání na druhou a nic víc. Dokonce tím můžete sázet i nějaký text, kdybyste chtěli specificky, ale asi bych to nedoporučoval. Na to jsou jiné vlastnosti tam. Jo, když chcete zvýraznit zdrojový kód, tak se zase třeba používá verb, případně verbatim bloky. Což tady nemám nachystaný, ale můžu... Který ti zvýrazňuje syntaxe. Jo, a pak jsou samozřejmě specifické balíčky, které vám jakoby řeší zvýrazňování syntaxe. A můžou vám právě dělat tady to zvýrazňování, jak máme v prezentaci nachystaný. Jo, že begin má nějakou barvu, matmod má nějakou barvu specifickou. A tím vám právě, že usnadňuje to čtení toho kódu. Jo. Zase tohle bude ve Wordu nebo v PowerPointu docela složitý a tohle to tech má v sobě jako docela dobře integrovaný tyhle nástroje pro práci se zdrojovým kódem a tak dále. Tak, no a tohle je velmi jednoduchá rovnice, zkusme něco složitějšího. Ale ne, tolik složitějšího. Tak, teď mi zase bude chybět matematika. Tady zkusíme nějaký složitější rovnice. Chybí mi zase matematika. Pro práci s matematikou nebo rovnicemi potřebujete naimportovat několik balíčků. Se podívám, jestli tady nemám. Tady bohužel taky nejsou. Tady jsou nachystaný. Takže většinou je potřeba zase inkludnout nějaký balíček. Pokud si nevíte rady, nic jednoduššího, než vložit dotaz do Google. Vyberete si ten vlastně ten příkaz v tom begin a že vám to nejde, nějakým způsobem popíšete a asi druhý odkaz nejpozději bude nějaké řešení pro vás. Jo? Pro tu matematiku je dobré používat tady to AMSMAT, který řeší tisté matematiky,
Jsou tam asi jiné varianty, ale tohle se nám osvědčilo. Možná tomhle bude vidět Láďa víc, čemu on tiskne matematiku nebo používá. Záleží to přesně takhle, jo, tohle, ale to, jo. Že to bylo hodně specializovaný, když se to no, tohle by mělo být nějaký American math symbol, to by taky ho ne, AMS. Jako to základní stačí na to všechno takový no. Pozitivní. Takže tímhle tím balíčkama byste měli být bez problémů. Jo, už to prošlo, podíváme se, co nám z toho vylezlo. Jo. Tady máme nějaký trošku pěknější vzoreček, to už to nebylo. Tak. Jo, máme tam nějakou limitu, zlomek, sinus na druhou x a ta syntaxe je taková, že já si prostě vezmu příklad slim, který mi tvoří limitu, jako parametry předávám nějaký její omezení nebo rozsahy, že x jde do nekonečna, pak frác jako zlomek definuju a dávám mu zase parametry. To, že tam bude vytisnutý sinus, vidíte, sinus tady má specifickou značku. Sinus má specifickou značku, nemůžete tam napsat čistě sin, nebo můžete, ale on se vytisne jako docela jinak, jo. Bude něco jako v tom x, měl být sklopený, zkusit. Jo, vidíte, že teďka je sinus položen, když já tam vrátím ten příkaz, tak bude vypadat jak ten kosinus. Takže je dobrý si na tohle dávat bacha a dva tady těch zásad, jak se to má správně použít. Jo, nezapomenout na to, vysázet to správně. Tak a jinak Honza říkal, že dokonce lidi, slepí lidé používají tady ten matematický zápis k tomu, aby si vlastně představili ty rovnice, že oni mají v brailovém písmě zaznamenány tady tu rovnici v tom vzorovém kódu, jak kdyby, a jsou schopni si z toho kodu rekonstruovat opravdu ten vzorec. Že to je pro ně jako nejlepší způsob zápisu. A dokonce žijde, jak si zůstatky od narození, nikdy matematiku neviděli jinak než ten zápis. Jo. Takže jako musí být hodně dobří zase na druhou stranu. Dokázat si tohle už představovat, jako chce nějaký. Ale asi je to po tréninku, jako většina věcí. Jo? Ale já si myslím, že ta syntaxe je docela srozumitelná. Jenom je potřeba si hlídat závorky a když je to možná rozsáhlejší, tak si to zkouší různě odsazovat a snažit se jakoby dodržet tu syntaxi nějak rozumně, aby byla co nejpřehlednější. Tady mám ten integrál, ten je úplně, úplně stejně prakticky, zase jsou tam definovány nějaký meze, to a, b jsou meze, fx je na funkce toho integrálu a pak se tam píše podle čeho se integruje, ale prostě, když budete chtět tisnout do specifického, tak stačí googlit asi, jo. Případně, možná tady teďka nemám odkaz, jsou i webové stránky, kam nakreslíte znak, který potřebujete matematicky vykreslit a on vám jako řekne. Text. Potřebujete nějaký strašně divný matematický symbol a nevíte, jaký plně existuje název techu, stačí nakreslit a ta služba vám nadhodí několik možných znaků. Je to žrtové. Jo. Tak by to mohli odpovídat. Takže velmi praktická věc. Nemali to nadáče. Prosím. Jo, takže to může taky hodit dost často, když potřebujete něco a nevíte, jaký to má příkaz, nevíte anglický název toho, tak mám to ústavní práci. Sakra. Něco ti tam chybí, Vojto. Sakra, to čeho, protože jsem chtěl bavit něco jedního, že? Dobře. Takže tohle vám může pomoct při sázení v techu, nebo hledám příkazů pro to, jak vysázet různý... Je tam bez tak balíček. Na co? Na domeček je tam bez tak balíček. A na domeček tam určitě bude nějaký balíček, takže kdybyste chtěli vysázet domeček, tak se můžete podívat. Vojto si to nacvičí do příště a udělá to jedním tahem. Tak, a ještě je tady jedna taková zajímavost.
A to zase platí v celém techu. V momentě, kdy máte nějaký blok, tady je to ten Equination, a uvedete za něj hvězdičku, tak to znamená, že má být vyčíslován. Zatímco když tady to Equination je bez hvězdičky, tak to znamená, že má být číslován. Jo, takže tady na konci máme číslo, který nám říká, koliká ta rovnice to je. Teď jsem sám zvědav, co to provede v obsahu, ale asi ta nečíslovaná by neměla být obsahu. Ale tímhle způsobem můžete to samé řešit u nadpisů nebo u sekcí. Můžete tím způsobem řešit i u obrázků, si myslím. A je to takový standard, který se tam běžně používá. Tak, v tabulkách zatím nemám vůbec nic, tak doufám, že se nám to tam teďka přidá. Jo, nám tam bude chybět caption. Pravdě se vidí tabulka. Jo, blbnu. Tak tabulky necháme potom. Půjde z nich taky určitě udělat nějaký seznam. Zrovna měli taky dělat seznam. To tady bohužel nemám nachystaný, tak vidíme, kdyby se to potřebovali, můžeme na to mrknout taky. Můžeme pokračovat dál? Tak. A co se teďka vrhneme? Mám tady ještě nějaké odkazování v textu, kde se pracuje s různýma návěštíma. Mám trochu obavu, že tady bude chybička, ale ještě tak opravíme za pochodu. Já si udělám návěští v mém obrázku, tady. Takže přidám label, což je označení pro návěští. Jo. Možná se teďka všimáte, že nepoužívám hlační čárky tady v těchto věcech, kterýma pracuje jako bytech interně, že si je musí nějakým způsobem zpracovat, vyhledat a tak dál. Vyhněte se diakritice a snažte se to psát jako pro mě, ne v programování, že dodržujete bez mezer, maximálně podtržítko, pomlčka, takovéhle věci. Velký malý písmena by mu neměly vadit, ale asi by nebylo třeba hodně začínat číslem, nebo to může dělat problém teoreticky. Tak, a já si přidám. Tak. Tady mám text, kterým zase chci nějaký to návěští uvedený někam. Takže moje návěstí. Jo, vidíte, že TechMaker je dostatečně chytrý na to, že už si to naindexoval a dokonce mě to nabízí, takže si to můžu přidat automaticky. A teď se myslíte, jestli to po prvním překladu projde? Určitě no. Jo, teďka tam máme otazníky, protože první překlad většinou nepronde, ale doufáme, že druhý překlad projde. Ano, v textu 1. Jo, tohle je trošku takový triky, když to tak řeknu. Ten obrázek je obrázek 1 a on vám dává jenom ten index toho. Takže my, když budeme chtět najít, říct, že to má být v obrázku, tak si místo toho v textu napíšu v obrázku. A teď tam dáte tu referenci, kde se dá to číslo, najdete cokoliv. Jo? Najdete více informací. Jo? To tak, že když to přesuné. Tady se dá klikat v tom TechMakeru. Jo, v TechMakeru se asi nedá klikat. Mělo by to tak fungovat, můžeme to zkusit. Nebo určitě existuje balíček, který to udělá. Pokud to nefunguje defaultně, tak určitě někde. Existuje balíček autor, který za vás automaticky doplňuje v obrázku, v tabulce. Aha. Na konce. Tak tenhle to defaultně neumí. Ano, chci jít jenom do klikání, bude nějaký balíček. Jo. Asi nám chybí nějaký balíček, ale mělo by to tam jít přidat. Tak, to samé můžete přidat k tabulkám, takže stačí olabelovat tabulky, nebo ty jednotlivé rovnice by měly taky, myslím, olabelovat a tím se na ně můžete odkazovat. Jo? A jak říká Honza, pak můžete ještě přidat další balíček, které vám tam bude přidávat to v obrázku a tak dále. Když pak začnete něco přesouvat v tom textu, přehází ty obrázky texte, tak ty čísla se automaticky zase přehodí, že budou ve správném pořadí. Všechno dělá ten latex za vás. Jakoby. To je ta největší výhoda právě, že vy nemusíte řešit tady to číslování nějak a on to za vás přepočítává a upravuje. Tak.
Tak, pak tam jsou číselné seznamy, případně odrážky. Já to tady mám, teďka mám číselný seznam. Kam ho vložíme? No, občas se vám stane, že mám vyhodit tohle tu chybu, co mám já. A nevím, jestli to přečtete z dálky, ale cannot write on file example PDF. Je to z toho důvodu, že já jsem si ten soubor otevřel ještě tady v Adobe Acrobatu a ten mě zamezil tomu, abych ho mohl přepsat. Dále tak se to vadě ta budou, co? No a nebo se dá i nastavit, aby toto Adobe neblokoval. Stačí to vygooglit a Adobe to může automaticky jako otevřít tak, aby to šlo přepisat. Jo, to záleží na nás už. Tak. A předpokládám, že mi zase bude chybět nějaký balíček, protože to je standardní problém, protože enumerate bude něco vyžadovat a já se podívám, co. Enumerate, co to bude ten balíček? Je to enumerate? No, nahoru to máš. Jo, takže zase podobný problém jako v předchozích případech, prostě potřebujete naimportovat nějaký balíček. Většinou, když se s nimi snažíte seznámit, tak to dopadá tak, že to vložíte stejně do Google, že chcete něco takového z toho a že to nefunguje, tak začnete řešit proč. Jo. Už to asi přeje. Jo, takže už tady mám seznam. Tenhle je upravený tak, aby se choval jako písmenej seznam. No, aby byl tvořený písmeny. To je zase tady nějakým tím parametrem. Když to vyhodím, tak defaultně se čísluje pomocí číslic. A až pak se přechází na písmena. No, v těch podpoložkách. Jinak, pokud bychom se rozhodli, že to nechceme číslovat, tak jedním příkazem tady udělám, vyměním enumerate za itemize a tím řeknu, tenhle seznam nemá být číslován a přidají se mě odrážky. Jo. Zrovna s tímhle jsem si včera ve webloku hrál a donutit ho nějakému rozumnému přechodu mezi těmahle věcmi bylo skoro na lidský úkol. A pak se rozhodl, že mi prostě bude vkládat dvojku tam, kam měla být trojka a už jsem se nedonutil jsem ho prostě, aby to dělal jinak, jo. Neříkám, že to byla chyba v Wordu, možná byla chyba mezi klávesnici a myší, ale tady mi to připadá prostě rychlejší, jednodušší, jo. Zase je pravda, že když tady chcete vyměnit tečku za průhlednou tečku a takové věci, tak chvilku musíte googlit, není to na dva kliky, ale i to se dá, všechno se dá najít. Průhlednou tečku. Takže po větě skrytí ti přijde člověk dát ti tou dírku. Ne. Jakože tečka nebude vybarvená, ale bude mít jenom obrys. Tak. Tady se to dá vnořovat docela hluboko. Dokud tam bude mít nějaký index nebo možnost to odlišit od toho té vyšší úrovně, takže tady se můžete vyřádit, ale asi to nemá smysl to zase nějak moc zanořovat. Tak. Co tam máme dál nachystáno? Tohle přeskočím. Tabulky. Vrhneme se na tabulky. Já jsem tady vybral takovou pěknou tabulku. Jeden příkaz. Je velmi krátká. Dobře, je to jedna z takových větších tabulek a vybral jsem ji schválně. Aby jsme viděli, jak může v techu vypadat tabulka. No, je to taková zákeřná tabulka, kterou jsem dostal já na jednom cvičení zrovna do techu. Asi takovýhle tabulky nebudete běžně sázet. No to nezmění na tom, jestli budou takovéhle tabulky sázet nebo ne. No. Dobře, tomu se dostanu. Ale pokud chcete nějakou kratší tabulku, tak se většinou to dá sformátovat rozumně. Se to dá napsat v tom techu, ale v momentě, kdy se rozhodnete, že chcete něco podobně šíleného jako tohle, tak už je lepší použít nějaký editor.
A jsou různé webové editory, kde se dá naklikat tabulka. No a nebo se rozhodnete, že přece jenom vaše tabulka je ještě složitější a že si napíšete nějaký skript, ať už Python nebo čemkoliv jiným, který má vytvořit tu tabulku a z vašich naměřených dat, kterých máte x tisíc souborů, nebo to vytáhne ta tabáze. To je zase věc, kterou ve Wordu děláte složitějíc, ale tech v tomhle tom prostě dominuje, jakože jedním kliknutím se vám provede tohle vše. Takže tady jsou ukázky tabulek a teďka tady nemám po ruce nějakou kratší, ale mám pak v prezentaci ještě nachystanou kratší, takže můžu ukázat i kratší, abyste měli představu, že to není tak zlý, jak to vypadá, jo. Ono jako, tahle tabulka je fakt šílená, fakt mi nechcete slázet ručo. Jo, ale jak tady ještě on zaříkal, tech má nějakou 10 defaultní konfiguraci tabulek, jak to sází a dá se použít balíček. BookText se jmenuje. BookText. Takže založky. Jo. Ten vám zlepší tu přehlednost té tabulky nebo design té tabulky do takového formátu, aby vypadal ještě lépe, než vypadá teďka. Co? Tahle tabulka má moc čár. Stará tabulka je bez čár skoro. Ano. Takový tabulky mají čáre. Ne, skoro mají. On zarazí tabulky bez čár. Tak. Já v prezentaci na to mám odkaz, takže pak se můžete podívat. Jak má vypadat pěkná tabulka. A, tak. A z těch ukázek, co tady byly nachystaný, dají se v techu sázet i pěkně matice, to jsem tady měl nachystaný, ale trošku mě hapruje překlad, takže jsem nestihl to vyzkoušet, ale dá se v tom fakt vysázet vlastně úplně vše, co vás napadne z té matematiky. A teďka bychom tady mohli mít, jo, ještě do toho seznamu tabulek. Tak já to zkusím přeložit ještě jednou, jestli se nám tam naše tabulka objeví. Takže v seznamu tabulek už nám přibyla naše tabulka. Bez práce, samo si to všechno udělalo. Vidíte, že už se tady mění čísla stránek. Automaticky tady probíhá nějaké číslování stránek, bez toho bych cokoliv nastavil, to funguje samo. Když řeknu, že prostě chci mít první stránku s číslem 2, tak by měl stačit jednoduše nadefinovat counter na nějaké číslo a upravím to. To je zase jedna z vlastností, která ve Wordu taky jde a je tam tak schovaná pod nějakýma téma sekce. Co? Je to na chvilku googlení, ale když to vygooglíte, tak to jde. Jo. Já už jsem to párkrát, vždycky to řeším, když někdo dělá bakalářku nebo něco takového. Tak a teď co je svisté. Nejsou přesně jistý tím příkazem. Můžeme jít do prezentace. A asi to není úplně důležité, když tak si to můžete najít. Jo, takže první stránka už se číslo o trojky. Což je zrovna věc právě, kterou dost často v bakalářkách a součkách řešíte, aby se vám to číslování začalo až od nějaké stránky a aby se pro první číslo bylo zobrazený nějaký. No, takže v techu je to zase jeden příkaz. A dokonce si můžete vytvořit několik číselníků v rámci jednoho dokumentu, číslovat je různě a tak dále. Ale... Třeba hexadecimálně a tak. Ano. No dobře, hexadecimálně úplně nejsem si jistý, jestli to tam bude. Jste byli, že chcete číslo čísla. No, ano, tohle všechno v techu jde dělat. Tady v prezentaci mám popsaný, kdybyste chtěli třeba si změnit na římský číslování, tak se použije tady ten page number, numbering, tam si můžete vybrat styl, jestli to má být římský číslice, nebo to má být klasický arabský číslice a nastavení pozice na stránce, jestli to chcete v rohu, prostřed, nahoře, dole, to všechno jde nastavit. Tak, tady jsem ještě ukázal jeden příklad, jak jsem říkal o těch hvězdičkách, v momentě, kdy se rozhodnu, že nějaká kapitola nemá být číslovaná, tak přední dám hvězdičku a funguje to úplně stejně, jak jsme si ukazovali u toho enumerate.
Je to zase z toho důvodu, že třeba v sočce se úvod a závěr by neměly mít čísla. Jo? Podle šablony, která je doporučená v sočky. Jo? Není to jako striktní asi, ale pokud tady tenhle případ narazíte, tak takhle je, že se to dá vyřešit. Jo? A v obsahu by to mělo být, to potom co přeložím ještě jednou. No, tak dokonce vypadl z obsahu, což je otázka, jestli je správně, tohle už asi správně úplně není. Dá se nacpat ručně do obsahu, protože jsem to tak dělal. Ano, ano, dá se zase zpětně dostat do obsahu nějakým způsobem. Můžu se potrát druhý příklad, byste nás tady jo, to bylo varo. Přesně tak. Ale takhle se to dá řešit. Tak. No, a pak tady máme to citování. A k tomu se dá využít jednak nějaký ty reference, které jsme si ukazovali, že si vytvořím referenci a pak na ní odkazuji. A nebo, a což bych asi doporučil, a je způsob přes BibTeX, který zpracovává dokumenty. Jo. Někde. Jo, to to zatím nachystá. Tady končí. BibTeX, který je primárně určený na to, abyste vzali nějakou citaci, dokonce z webových stránek, který potřebují citace. Takže vezmete knížku, hodíte tam i ISBN číslo, dostanete s ní automaticky tady ten BibTeXový formát, když překopírujete do jednoho souboru, nalinkujete si to v tom TeXu a řeknete, přilož mi tady citace k mým pracem. A můžu automaticky překládat citace sám. Jo? Je to asi nejlepší způsob, jak dneska citovat, nevyplácí se to asi dělat nějak moc jinak, ušetří vám to spoustu práce. Jo, tam. Můžete zvyklat? Jo, jasně. No, takhle vypadá ten BibTeXový soubor. Jste tam máte nadeferovaný každý z těch zdrojů, který jste použili, můžete mu dát spoustu parametrů, nějaký titulek, odkud je, když je to kniha, tak tam budou autoře. Já tady žádnou knihu dávám, protože jsem programátor a taky věc se dáváme. A jsou tam data a prostě ty metadata to jsou tady zároveň. Takže máš nějaký zdroj, co to vypadá tak nějak podobně, ne? Tak to je dřív takový třeba vědecký články, takový vědecký články. Jo, asi výprovnu na to, co tlačítka vyexportuje, nakupuje do toho svého souboru. Jo. Sami u diplomy, třeba na druhé straně zatečka a i masárny, jsou přímo uvedený takový citace, takže se čipuje jo, tady si vložím ten soubor s těma referencema, který jsem tam předtím měl definovaný. Je tady nějaký formátování, který bylo vygooglený a skopírovaný. A na konci si jenom podobným způsobem, jako je ten obsah, tak tady bude print bibliografie. Jo, a tady je ten příkaz, který to předává do obsahu, i když to nemá, nemá číslo. Číslo má ní, ale přesně to je koncens, který to předává. A tam moje, kde to otevřelo, jo, ty moje odkazy vypadají takhle třeba. A když se přijde na to, že potřebuješ širý formát referenci, tak si stačí jenom přepsat na to, aby to vygeneroval něco jiného. Není potřeba tam měnit všechny ty a všechny ty odkazy. Takže tady to vzalo dokonce samo velký písmeno a příjmení, myslím. A tady to bude klikací určitě už někde. Jo, tady je klikací. Takže na co pracuji si to porodělat? Je to zpětně, když kniž textu na to lesky odkáže na tu... Takže chci to dělat jednou věcí. Takže to není obousměrný. Měl tady nějaký zvýrazňování syntaxe, který jsem tam používal, který nevidíte, už vidíte. A ještě slování v rádku. Ale že tohle tak bude velice standardní. Jo, tohle je moje sočka. Jo, ještě ten BibTeX defaultně má přednastavenou
jako evropskou nebo americkou normu pro citování. Mm. Není úplně 100% kompatibilní s tou naší, ale většina univerzitní sféry tak to uznává jako dobrou variantu, že to moc neřešilo. No. Většinou to projde, když vidí, že máte tak něco, tak se tím moc nepozastavují, takže byste neměli být problém. Chceš vůbec feature ještě? Přišli jste někde na těch věřtotá z odkazů v textu a toho teďky generovat QR kódy na straně stránky. Já taky šel. A ve Wordu by to nešlo. No. Vždycky, když uvedu někde odkaz v textu, tak s němu se automaticky vygeneruje ten QR kód na straně. Jsem tady všude, jo, tady taky ještě jedno. Takže když jste velká hrnička, chcete mi pak vymakanou stečku, tak si můžete generovat i QR kód automaticky do vaší práce. To je super, nikdo nechce opisovat e-mailovou adresu. A přestaňme si lhát, to nikde nikdo nepoužije. Nevěříte. Tak jo, já myslím, že toho, co jsme chtěli ukázat vizuálně nebo přímo v reálu, je vše. A bych možná ještě jednou prolítl tu prezentaci, aby jsme využili toho, že jsme se s ní hráli. Tu tabulku jsme chtěli ukázat, to jednodušší. Já to hraju celý. Ještě máme čas, stíháme. Ještě nás, ale potom okrama, budeme muset jít. Ještě nás paní vrátna nevyhazuje. Měli bychom se zbalit sami, já jsem slíbil, že zmizíme, takže... A tohle teda fakt nemusíte používat, jo. Bude to fungovat, Vejto? Ne, to je instalace agentů. Dobře, škoda. Tak, jo, tady mám ještě takové zmínění, že výhody u toho typu jsou, že máte jednoté formátování celého dokumentu o automatické dispozici. Je to základu pěkné, to vypadá dobře, cool. A nestaráte se o formátování prakticky ničeho, nadpisu, odkazů, poznámek, citací, všechno tam je, nějakým způsobem oddělený, já to udělám dobře. Na tu stránku jsme si procházeli, jo, že si teče o stránku page víc, tady jsou ty sekce, subsekce, subsekce, jo, jenom uvedete ten nadpis, nebo to, co tam se pohledat. Tady nějaká chyba. Dobře. Jmenování obsahu, nic víc, než tady bylo kontext, nepotřebuji přidat, ale bacha, je potřeba pod tím lightechem většinou zkontrolovat dvakrát, že se opravdu vygenerovalo kompletně. Tak, seznamy, obrázku, tabule jako samý, jo, nic víc tam není. Tady máme nějaký dovedení těch citací, je tam možnost toho nástroje Vitek, anebo ještě to bibliografii to zvládá, takže to máte přímo napsané v tom zdrojovém souboru, to jsou dvě varianty. Já vám pak ještě přiložím tady k té prezentaci materiály z přednášek, které jsem měl já na webu.cz na FITu, kde je trošku více rozepsané, takže by se to trošku mrknou, tak dá se čerpat i z toho. Poznámka od čarů, no, to je vše, nic víc tomu dělat nepotřebujete, jo? Pěkné, ne? Tak, tady jsou ty labely, my jsme si ukazovali, my jsme ještě měli na tu referenci, která říkala jak číslo toho obrázku třeba, ale ještě tam je pager, který vám řekne, na jaké stránce to je. Takže když chcete odkazovat na stránku a nechcete odkazovat na nějaký obrázek třeba, tak se dám to pager. Tak, tady jsou pěkný způsoby, jak tisknout matematiku. Jo, to jsme si ukazovali. Tady můžeme chybit ten index, ale tam měl být index, tam by číslo jedna, ale jsem zapomněl odkomentovat, odstranit vězdičí, proto to tam není. To se omlouvám, ale opravím finální verzi, která bude nejde. A tady jsou ty country, když chcete nastavit nějakým způsobem stylování a tak dále, zase bude víc informací, buď si můžete mrknout tady na odkaz, který jsem uvedl poznámce, a nebo si pak můžete mrknout do těch dokumentů, které přiložím v rámci té prezentace. Odrážky. No, tam je zase výhoda, že prostě přepíšete itemize za enumerate, přepíšete mezi tím, a když teď chcete víc zdořovat, tak prostě enumerate, tak může být itemize a jít do hloubky jako vyskromovat.
Třeba tady jsme na prezentaci, ten, že používáme prezentační styl Beamer, a on má speciálně nastavený, že první úroveň je takhle vyznačená, druhá úroveň už tam má číslo a nějakým černým kolečku. Třetí úroveň jsem opravdu neskoušel, takže si myslím, že někdy vypadá třetí úroveň, ale je to formát, to je šablony Beamer. Jo? Viděli jste, že v našem případě se tam používaly písmena, my jsme to dělali v tom dokumentu Articom, a zase se to dá předefinovat, dá se s tím pracovat, ale všem ty šablony to nějakým způsobem mají předefinovat. Takže je dobré vědět, že takhle funguje. Tak, ještě jedna zajímavá věc, kterou jsem neuvedl, neukázal v tom textu. Docela snadno se tam dají dělat více složky textu. A jednoduše uvedete, že chcete energy poles, což jako více spolců, uvedete, kolik vedle sebe chcete mít, 2, 3, 4, 5, a už teď automaticky zarovnává ten text, jo, který z toho leze. A na rozdíl od Wordu zarovnává lépe, protože on za vám to popsal, určitě na své přednášce, jaké? Je tam prostě jiný způsob toho narovnávání, jak to dělá dobře, ale to dělá špatně. Takže můžu vám ukázat nějaký dokument, který to porovnává, abyste to viděli, jestli to lepší nebo lepší. Tak, obrázky, rychlosti, je tam problém s tím pozicováním, protože nemůžete přece říct tady obců, jak ve Wordu, ale že tam už jsem napozicujete v tom textu, ale ten text se snaží ho dostat někdo do toho textu, takže s tím musí nějakým způsobem pracovat. Jak píšu, lejte si určitě, kde obrázek bude, jo, ne. Takže trošku tricky, ale takže. A pak si myslím, že bude docela problém, že si těmi třeba překryt obrázku pod sebou a takovéhle věci. Určitě to tam půjde, ale protože si myslím, že chvilku vyhrát, jo. Takže to máte asi na klikem za chvilku, v tom technu s tím přece budete chvilku bojovat. Dostat obrázky od sebe taky chvilku potrvá, ale je potřeba to vyhodit. Proto jako jsou to slabiny a neslabiny, jo. Jde to, ale se s tím pozná. Na druhou stranu, když přesto potom píšu nějaký text, vyhodně se to úplně rozhodí, že ty další obrázky. No, on to techa může rozbit taky. Protože on jako když ho do něčeho tlačím, tak jo, tak pak to může rozbít, ale jinak on to dává tak, aby to bylo v nějaký normě. Jo. A tím pádem, když to mi vlastně to dopíšu, tak... Snaží se o to asi, aby byly třeba obrázky rovnoměrně rozdělené, aby nebylo na stránce víc obrázků a tak dál. A když ho zase tlačím něčemu, aby bylo opravdu zde, tak to může nějaký jiné věci rozbíjet, ale když se dopíšu dva odstavce, tak je možné něco skočit nějaký obrázek někam jinam a pak se mi posunou trošku jinak, budu mít nový stránek, nebo třeba půl odstavce jenom na jedné stránce a svou prázdnou stránku. Já jsem měl zkušenosti, že jsem to se stálo, třeba, že pak bylo potřeba zkontrolovat, co to udělalo. A tady jsou tady nějaká jednodušší tabulka, abyste viděli, že to jde psát jako ručo, že nemusí být čílení tabulky, jak jsem vyloval tabulky já, kde prostě jsou formátovány ty jednotlivé stolce pomocí těch ambersandů a to může vypadat třeba nějak takhle. Jo. Takže tabulky ano, jdou tam, ty jednoduchy jdou dělat ručně, ty složitější potom je dobré použít nějaký nástroje, tady je uvedený přímo odkaz na tableau generátor, případně do toho tableau generátoru to jde i vzít z Wordu, pastnout to tam a on to automaticky přeformuje do teku, teda z Wordu, z Excelu, jo, což já si rozumná varianta. Je tableau generátor něco, co můžu, kam se můžu překopírovat třeba věci z Wordu Sheets a pak to nakopírovat do Docu. Napísali, že to je hezké. Podíváme se. Do Wordu Docu. Já si myslím, že to generuje teď, je to negeneruje u nás. Ale můžeš to vygenerovat teď do PDF a to odložit jen PDF do Wordu. Asi tak, ale když si napíšeš v Python City, který ti to bude generovat. No, určitě, to je zkrátka. A nemusí Python. Zamíšit Google do toho nějaká slovenka. Ano, asi je proč je potřeba být ten Google. A můžeš se z Google dokumentů vyexportovat tabulku, hodit do toho.
Jo, už budu dokumentu znamená. Tak, můžu jako můžeš. Asi můžeš, no. Tak, prezentace typu. Tohle je taková prezentace, tak jak vidíte, tak takhle jsme pouze vytvořili. Výhoda toho, že jsme do toho mohli nalít ten všechen takový kód, zapnout si tam zvýrazněvání syntaxe, v jednom místě tady jsem ten kód ukázal vám. Tady jsem ukázal vám a tady jsem ten stejný kód použil, vložil a on se mi aplikoval. Jo? Takže nic se neměnil, no? Ten kód je úplně stejný, jenom je odebraný z prostředí verbatim, aby se prostě aplikoval a nejmu zobrazoval. Jo? Pěkné, podle mě. Zajímalo, jestli se tam dají třeba vkládat nějaký interaktivní grafy nebo nějaké věci, co třeba PowerPoint, tak to je většinou statické. Animace jako jde rozanimovat? Tam je trošku problém v tom, že mám tak do generuje do PDFka. Jediný limit toho, co jde, je to, že... Obvykle to generuješ do PDFka. Jo, tady tuhle to blbost, že tam jsou prostě postupně se odhaluje ten text. Tak to jsou vlastně došlosti tři stránky postupně. Jo, a je to jeden slide, který má nadefinovaný, aby se rozbaloval. Nejsou tam příklad zubinovaný text. Ale že třeba fikru. Jenom na způsobem nějaké jednoduchá animace, to jako umíš na spůsobě, nevím, když si vám nějaký třídějí s grafama a takhle, tak jakože ty grafy se postupně tvoří, tam formují a podobně, ale to by vždycky schop, přibývější zkrabu, vždycky on ten gamer to je v podstatě hodně speciální styl pro LaTeX, to je tak všechno. A funguje tím stejným způsobem, že zase ho píše to v tom textu, akorát má blok, kterým se říká seedback, a to je jakoby jedna stránka té prezentace. A nějaký speciální formátování tím, že má prostě defaultně větší text. Má asi tak 60 barevných kombinací, které jsou všechny hrozně konzervativní. Takže pokud vám to vyhovuje, tak tohle je to, to co můžete používat. Jo, s animacema úplně nepochodíte, ale naopak si můžete udělat ty pěkný grafy. A já ještě vlastně dokončím tohle. Kdybych těch nepoužíval, když bych chtěl mít nějaký marketingovou nebo propagační prezentaci, která vypadá hodně cool a zajímavě, tak možná jako teď si to můžu asi naformátovat, tak to bych docela dobře, ale stále na tom hrozně moc času. Jo. A proto je fakt jednodušší vzít asi ten PowerPoint nebo cokoliv na to, podobného, a vytvořit si tu prezentaci ručně. A druhá věc, pokud tu prezentaci o 10 slidech, tak asi bych zase zvolil radši něco jako PowerPoint, pokud tam nechci vládat ty zdrojové body a takovéhle věci. No. Protože to bude asi rychlejší pro vás. Jo. A velké množství obrázků v techu, jak jsem říkal, překlínání obrázků a pozicování nějak na jednu stránku, je tam problematičtější. Bude to trvá hodně, no, než když to budete dělat v tom PowerPointu nebo řeknu, čímkoliv v tom. Takže na tyhle věci ten tech úplně nebude. Ale když máte prostě prezentaci do matematiky a potřeba tam vysázet těch vzorců, jasně do techu. No. Pokud jsou nějakou prezentaci univerzitního charakteru, že mám třeba projekt Ohio, tak ten tech vypadá taky, tak se nám trošku takový vidí. No. A to bohužel nevidíte, ale tady dole je automaticky sázená patička, kde je prostě náš e-mail, je tam název prezentace, je tam den, kdy to bylo vysázené, je tam několikáté stránky, takže už vidíme, že jsme 20 stránek, 29 stránek, což je určitě super. Takže se blížíme k závěru. A to je, a co dál? A co dál o tom, co se naučíte s techem? Nebo a co dál? No ano, a co dál, když se naučíte s techem? Tak tech jde verzovat, což hod asi taky, ale tech jde verzovat jako rozumějíc, jo? Vy vidíte ty změny v něm, aspoň, rozdíl od Wordu. Komu něco říká verzování, ještě bychom to tak jako ujasnili. Super. Něco mi to říká. Něco vám naučíme novýho. Verzování je určitě dneska základ všeho možného a bez něho už se nemůže žádný vysokoškolský student obejít, ani středoškolský, já už jsem verzoval na střední škole. A jde o to, že si prostě místo toho, abyste udělali CTRL-C a CTRL-V a udělali si dvě kopie vašeho původního dokumentu, uložili si je na flashku a jednu si nechali na disku, tak uděláte takzvaný repozitář a uložíte je na webový server, který vám automaticky pak vy si tam jednoduše ukládáte změny, každou změnu postupně dáváte pomocí commitu a
můžete tím pádem jednoduše mít přehled o tom, co jste tam změnili, upravili, můžete to mít neustále dispozici, protože to na tom webu, a můžete to jednoduše sdílet a spolupracovat s ostatními. Jo? Takže verzování je správná cesta a pokud chcete se podívat, tak je odkaz na asi největší, no, největší portál s proverzováním webinářů. I radě by tohle ta prezentace. Tahle ta prezentace. A můžete se podívat, jak to vypadá, že mi něco verzuje. No, k tomu dostanete odkazy po skončení. Tak, další věc je Pandoc, což je taková specifická věc. Je to konvertor dokumentů a on umí to, že vám vezme třeba tag a vytvoří z něho hotovou stránku. A nebo vezme ten Markdown, což je značkovací jazyk podobný techu, ale trošku ještě jednodušší. Používá se zrovna třeba na GitHubu. A vytvořit měl techovou prezentaci. A umí s ním takhle spolupracovat, jakože pak máte jeden zdrojový kód a můžete s ním písnout PDF-ko, HTML stránku, ale můžete si vzít hodovský dokument. Hodovský dokument, nakonec ano, zvládá hodovský dokumenty a tak dále. Má definovanou sadu formátu, který bere na vstupu a sadu formátu, který dokáže dávat na výstup, jo. Ale co zajímavá věc. Tak a poslední věc, už jsem to zmiňoval, v techu se dá, tech se dá dobře kliknout programování, ať už děláte skripty nějaké věci, které vám budou tvořit tabulky, budou vám generovat grafy a takové věci. Proto je tam uvedený Inplot, což je skriptovací programek na tvorbu grafů, jiných grafů, nebo zajímavých grafů, které se pak jednoduše se dají importovat do takové prezentace. Honza Mrál právě takhle měl udělanou své bakalářky, použil Pandoc, do toho pak strčil přes Google jeho grafy a nevím, jak generoval obrázky, ty měl v Pythonu napsaný. Jedním skriptem to spustil a za dvě minuty měl vytvořený PDF, to se všim šali. No, možná za tři, záleží, kolik tam to počítal. Nejde, že se kontroloval. No dobře, takže to jim vytvořený. Tak, za nás je to za tech a za latech všechno. Jsou dotazy? Já jsem se rozhodl, nějakým způsobem přidělení slov, když jsem byl takový problém dostávat. Jo, dělení slov. Já mám zažitý to, že vždycky, když jsme používali LaTeX, tak jsme používali program Honka, který řeší... No, asi... Tak ne, to je něco jiného. Asi jinak. Nedělení právě, jako. On nedělí sám podle nějakého vzoru, že jo? Jo. Který se tam dá nastavit. Tím, že dáš nějaký vzor nějakého českého slova a jak se dělí, že budáš po pobočky tam, kde by se měl rozdělit. On se naučí ty jako kdyby kombinace, které se dají dělit a podle toho se to snaží nasázet. A když máš třeba spojku a interlos, tak nechceš, aby se to rozdělilo na konci stavce, tak tam dáš tildu jako nedělitelnou mezeru. Já si dovolím doplnit ten balíček, který byl definitivně pravidla pro česká dělení slov. Jo, tam to ano. Jenomže celá česká pravidla dělení slov nejsou úplně dostupně upydalá strojově. Takže se může vtát, že určitě dělá chybu. Tak je tam jednotná potvrz, jako může když tohle slovo se máme takhle. Ale 90% zvládne jako bez problémů. No, takže on měl zvládat to lámání sám a když nějaký slovo není dobře rozdělený, tak mu to musíte dodefinovat a říct. A ten program byl nabil právě na to, že ti vložil tu tildu vonku mezi ty spojky. Bohužel ten neřešil to, aby bylo třeba a odsazený dobře, aby nebyly na konci řádky. Na konci řádku ustavit. Jo, vidíte, existuje další balíček, který to řeší. Tak nějaký další dotaz? Mohli bychom si ukázat nějaké krásné komutativní diagramy, které ale jste chlapak je chtěl obdivovat. Může to vyděvat připravený. Tak se bude třeba s tím mluvit. Můžeme se přesunout do hospody, protože bychom měli vyděvat. Tak můj to můžeš googlit. Vládě tě. Já nemůžu. Nemůžu. Máš můj běž. Ale to je to. Tak, Vládě, ukázat, protože tady tak. Já my ještě připojíme k odkazům, který budeme rozesílat, protože já jsem volal. My všechny odkazy máme vládní místa. A nějaký další dotaz teda? Mám se dotaz. No? Opět je hruškova stína. Ano. Vládě. Děkuju. Tak, to je dobrá připomínka, tady si můžete opřed sledovat, co mám, který je jedno z nás. Jedna z částí, které jsou organizaci, takže můžete si užít tady na linky a pošli do kruhu, ať si to nevidíte. Ještě než nám to začete, ještě minutu.
prosím. Vidíš, tam bylo tykuro. Já bych vás pozval na další přednášky, které budeme mít v rámci našich robotických aktivit. Tuhle to robotiku brno. Robotikabrno.cz, náš web, tam se můžete podívat, co všechno vložíme, děláme, organizujeme. Teď jsme rozdělili nový cyklus přednášek, nebo rozjíždíme, ukaž, co umíš. Mělo by to být zaměřené na lidi, kteří mají praxi s nějakou činností a chtěl by odprezentovat ostatní, co dělá, jak to dělá, proč to dělá, co je na tom dobře. První přednáška má být teďka 22.11. Tady na robotárně bude. Robotárně v tomhle jsem areálu, akorát na konci tady brány, takže možná to bude muset i projít, si nás tady vládnou, bude pustívat. A jinak máme Facebookovou stránku, kde zvědnávají informace z věta robotiky, události a tak dále, a zvědnávají jednosti události, takže pokud chcete být jako na naší novině, tak určitě jde like. Jo, takže můžete vrhnout na náš Facebook. A ještě mi napadá jedna věc, kdo se sami jít do hospody pokračovat. Dobře, takže účast nebude velká, ale